jsem já, Sigma Mirak a dneska budeme podle názvu videa dělat evoluci Neymara a možná na konci uvidíte intro, možná i na začátku, možná i v průběhu videa. Takže děkuji za pozornost a my jdeme na to. Takže takže jsme tady. Jak by se ti líbilo hrát fotbal? Dobře. Tak dejte like a odběr jinak mimochodem, jo. Snažím se dosáhnout teďka 5 odběratelů, jo. 5 odběratelů se snažím dosáhnout. Tak bych byl moc rád, kdybyste mě podpořili. Jo. A dali mi odběr, prosím. Děkuju. Takže chceš hrát fotbal? Jo, klidně. Tak pojď. Dobro. Měl bych se tady s vám. Čau. Takže tam je, jo. Takže pojď, musíme tě připravit. A jak to jako myslíte? No, musíš si obléct. Já mu dám dres Arsenalu prostě, jo. Sakra. Mu dám prostě dres Arsenalu, okej. Ne. Hána, mama. Tak. Co to babce krade sobě? Momentálně máš na sobě dres Arsenalu, protože budeš hrát. Adela! Kopeme, to bereme míč, hop, a Neymar střílí do brány, yes sir! Dobré, teďka jdeme změnit. No, tak, dobré. Teďka mu dáme pryč už aj ty kreťasy Arsenálové. Arsenal, tak. Arsenal. Ok, teďka budeme pryč už. A je to to. Takže teďka mu dáme toto. A toto ještě. Ne, Ježiši Kriste. Pardon, lidi. A zase. To je tady, já zapomněl. Budu být takovej, ale úžasné. A ty jsi kdo? Má teda fakt dobrý náznak Blackpink, kámo.
Cristiano Ronaldo, yes sir, yes sir, yes sir. Dobré, takže před 5 lety to bylo teda jízda s tebou, Neymare. No. Ti věřím, kámo, ti věřím. Ale jako jo, byla to jízda, jo, ale moc bych detypoval, jelikož víš, že stát se může všechno. Jo. Pravda, stát se může všechno. Dobré. A jakoby dobré, takže teďka lidi jdeme na tohle, že teďka momentálně podíváme se mu dáme tak toto pěkně kávo tak. Teďka mu do toho ještě přidáme toto. A taky my musíme taky dát další vlas. Dobré. Tak. Nebo taky toto. Takže Neymar má míč. Dáme gol! Yes sir! Cristiano. Dobře, teda co? Vypadám pozoruhodně. A upřímně bych vypadám jako dost divně, ale
Ok, ale jakoby... Dobré, jako... GG, já bych nic jakoby neměnil, hele. No, jakoby měnil. Takže zkusíme teďka dát... Počkejte. Kde máš bilet? No, kde máš bilet? No, tak si dej další. Kde máš tu utělku? Promiňte lidičky, jsou technické problémy. Jo, jdem teď, počkejte, co mu mám sakra dát? Zkusím tady vyhledat. Počkejte. Lidi, pardon, mě tu všichni otravujou, hej. A teďka bych už dal zde tuto baru. Neymar Junior, Neymar Junior, Neymar Junior, Neymar Junior, hraje! Neymar Junior má bížák! GG! Yes, sir! Tady si proskytneš hraje na Neymara. Yes, sir. Jaké to pro vás bylo, pane? Jsem Neymar, ale jakoby bylo to dost intenzivní tady k tohle hrát, ale jinak je dobrý, křesní dělají rozhovor, jo. Takže dost intenzivní to bylo, abych řekl pravdu. Upřímně bych moje zkušenosti ani neměnil, jo, hele. Ani bych neměnil bych prostě, jo, neměnil. Jakoby fakt, já bych to neměnil. Já bych to jakoby fakt neměnil, takže...
já bych to jako, bych byl upřímný, tohle já prostě nepodporuju. Jo a koju, nazdar. Už to skončilo, takže takže jo, už to tam bylo. Tak a momentálně